Kam? Na home tady, jakože, za Jo, to. okej. To je jízda. O, ty pičo, tady nic není, ty vole. OK, mám. Pum! Mám dva slurpy, ty vole. Jako mohli padat na koule, kámo, a můžou jít dolů, jakože jo, tak však, budem ready. Jako už tady od těch psychopatů očekávám úplně všechno, ty vole, tady už. Ne. Budeme mít 4 kloku na movement? Asi jo. Máme teda rift, jo, ten ice, aspoň něco. Aha, ono tady není, ale 4 kloka. Já schody? Dobrá, naleď úplně přesně. Marek. Ty vole, tohle je na piču. Tak pojďme z... OK. Můžeš si dusty, kámo, nebo ne? Jako bylo by to bok, ale obávám se, že... Navrch ne, ale či? No, čtyřkolka, že jo. Jako je to free, no. A nebo to prostě můžeme nechat a pak udělat rotate to, no, že slezeme dolů. Hej, já si jenom ten vršek tady. A dostane nějaký želízko. To je taky jejich, tam je ta bouda vzadu. Aha, no, kamo, opon úplně. Druhý běží. Kamo, nemáš ty, máš ty, tam ta běží ty, ne? Nokla, nokla, už tam je noklej. Aha, okej. To je moje. To jsou tam asi oba dva, ne? Možná pro loot, jo, tady ti dva, bacha. Hey. Možná můžem nějaký hity dát. Hej, tam, tam je lootu, už jo. Má luk jeden, jo? Ale asi dal hit sobě, kámo. A zda tam jedne. A hit. Další. Jsou low, kámo. No chle, jeden. Nice, kučet. Kámo, už bych tam šel možná teďka. Hej, jako... Oni jako tam můžem stavit, stavit klidně, nevím, matrák, svině. Máme stavit. Bacha, to je týpek, jo? Bacha. Mhm. Já dám slurp jeden a tady byl ještě jeden. On jde WQovat? Byla, ne. Kámo, tady je všechno. Zóna, zóna. A zóna je pogu. A tady, tady máme, tady 800 tady, železa. Tady ještě víc, kámo. Tady je 1400 dřeva, železa. Můžeme udělat do zóny, kámo. Halo. Já, počkej, já vezmu ty boogie bomby asi místo dynamitu. Mám 4 boogie bomby, bogu. Hej, uděláme prostě jenom a přenesem si to aj, kámo. Jebat. Já to tady vyházím všechno, kámo. Můžeme do nebe to mají sestavit, kámo, tady s tím. Hej. Kamo, nevím, jestli laguje tak ten server, hochu, ale hej, mám takový... Hej, kamo, já mám tak dropy, jako jak kdybych měl, kamo, ale ne, jako, že spíš pingově, víš? Aha. Kamo, já to udělám. Mámo, to je prostě můj internet, no asi. A ještě asi o jednu půjdu a... ...budu chillovat. Kamo, co? Hej, jsme 200, 300 nad. Kamo, ještě tady, rychle ještě.
Ber to matro, já to ještě zvedu. Já už jsem nahoře, víš, já už tady. Tam tady to strašně mega moc kámo. Jestli můžu... Oh. To bylo po tobě? No, no, ne, po mně nic. Přednesl jsem úplně všechno kámo. Tak ten server už má jako docela jezdec, no. Ten server má jako hodně překáčky, no. Kámo, tady je tolik ma... Hej, mě to ani nechodí, kámo. Tak chtěl, já ti říkám, že to je úplně v piči ten server. Jen ten čak. Kámo, je tu 1500 bricků. 1200 metalů, kámo. A... Kámo, to zóny nevím, stavíme tunel. Uděláme nevím tunel, prostě. Jestli nám vyjde zóna, tak... Oh, okay. Ty kokot, no. Tak to teď... asi tunel neuděláme, no. Jakože, co to čtyřkolka ještě? Ej, kolik máš nabit do brokovnice? Abych to potřeboval do toho luku. Kamu to je ještě ta vole. Ale já se tam už bojím se tam jít. Cože? Kolik máš náboje do brokovnice? Já mám ten luk, víš, a mám jenom 20. Tak no. To jsem ti mohl dát ještě trošku. Ne, dobrý, to stačí 60, no. Nevystřelit. Jakože můžem a, udělat kámo. Můžem dělat kámo. Můžem dělat jakože tunel, no. Je tu 3000 matra, kámo. Ale 13 sekund. Aha, to už asi nemá smysl. Fuck. Co? Tak budeme co? Jako riftovat? Nebo... No, já nevím kámo, asi jo, jako 50 lidí kámo, tohle nevím. Ok, asi, hej, asi. Mám redeploy ještě. Hej, riftnem, to nebudem to riskovat. Máš redeploy? Nemám. Mám 4 buggy bomby, pojď. Riftuj. Ještě, počkej, mám, riftuj. Ok, pojďme na někoho, jo? Hej. Tady to kámo, já si bugu. To není v zóně, jo, není, ta, není, to, není. To, co si dal. Ok. A jdem hned? Na, to, na tu nejvyšší? Hej. A je, nebo taky tak. Zkusme nějaký take, kámo, nějaký kille. Hej, budu zkoušet. Já mám tap, ale ok, stinkuje mě. My máme high? Hej, asi jo, řekl bych, že jo. Já s tím lukem tadyhle, tam jsem se začal najít. Nic nevidím. Ten co letí? Ty, kamo, máme krásný, kamo, máme krásnou zónu. Hit. Kamo, na tom gejziru. Hit, jeden. Týpek jde high, pojď, počkej. Okay. Má ho? Mám ho. Ty pičo, to kde seš kámo, ale já nemůžu jít tak vysoko asi. Dám slurp. Týpek, my chce jít pro high. Držím high kámo zatím, no. A tady jdu peklo s tím lukem, kámo. Já asi budu stejně to, kámo. Drž high. Mám furt high. Ty máš taky high? Hej, já spíš víš než ty dokonce. Ne, teď jsem na tobě, okej? Okay? Okej. Low. Za 100, tak jde, za 100. Lukem dostal. Přímou shotu. Je to jeho, jo, je to jeho asi. Kámo, tu je low. Dost se obroku, nic za málo. Okej. Mám ho. To jsem já. No way. Ježiš, kámo, spas strašně. Dobrý. Poškil lukem, pičo. Nice. Kámo, tady tohohle chci, ty kokot. Ten má hodně low, kámo, ten pod náma. Já vím, no. Už to není asi.
On šel dolů, on šel dolů, kámo. Hlava, jedna. Perník. Půjme spolu. Já čekám s tím lukem, kam až někdo ukáže. Hej, tu je raketová stranou. Oklej. Nice. Ten perník, nice. Další dead. Knock. Piče. Dobrý, dobrý, drž to. Ještě boogie bomby, já tě naházím boogie bomby na ně. Dám slurp. Aha. No way. Let's go, boy. Let's fucking go! You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me?